Ahoj, vítej u dnešního videa. Dneska se podíváme, jaké by to bylo žít na Marsu. Je to čtvrtá planeta naší sluneční soustavy a někteří říkají, že tam už kdysi život byl. Někteří zase tvrdí, že tam život teprve bude. Ale představ si svět, kde každý tvůj krok ven znamená boj o přežití. Kde není modrá obloha, voda v řekách a každý nádech závisí na technologii, kterou nosíš sebou. Pokud tě zajímají témata na mém kanálu, určitě mě začni odebírat a další obsah uvidíš jako první. A teď se prosím pohodlně usaď, začínáme. Lidé si život na Marsu představují obvykle jako futuristickou kolonii s kopulovitými městy, kde je uvnitř teplo, kyslík a prosperující život. Skleníky by produkovaly čerstvé potraviny a energie by byla získávána ze solárních panelů. Tato představa je fascinující, ale současná realita je mnohem složitější. Mars má průměrnou teplotu kolem minus 60 stupňů, téměř nulový atmosférický tlak a jeho tenká atmosféra obsahuje především oxid uhličitý. Další komplikací je kosmické záření, proti kterému nejsme bez přirozené ochrany zemské atmosféry a magnetosféry dostatečně chráněni. Lidstvo v současnosti nemá technologie, které by spolehlivě zajistily dlouhodobé přežití lidí za těchto podmínek. Jednoduše je nepotřebuje. Stavba obytných modulů by vyžadovala materiály odolné proti radiaci, extrémním teplotám a mikrometeoritům. Vodní zdroje by musely být získávány z ledu pod povrchem Marsu. To vyžaduje obrovské energetické náklady. Odhady naznačují, že základní technologie pro udržitelnou kolonii na Marsu by mohly být připraveny kolem roku 2050, přičemž testování bude probíhat na měsíci, kde jsou podmínky bližší Zemi. Skutečný život na Marsu by ale přinesl daleko větší výzvy. Komunikační zpoždění se Zemí je až 20 minut jedním směrem. Dále je nemožnost okamžité pomoci při krizích a vysoká závislost na soběstačnosti. Samotná psychická náročnost není dostatečně prozkoumaná. Realisticky by se první lidské posádky mohly na Marsu usídlit v horizontu 20 až 30 let, ale šlo by spíše o experimentální mise s omezeným trváním. Lidé si často představují, že život na Marsu bude jako dobrodružství, jako posádka několika desítek průkopníků spolupracujících na objevování nového světa. Společně se radují z úspěchů při pěstování prvních rostlin nebo stavbě nových obytných modulů. Ve skutečnosti by však život na Marsu přinesl dlouhodobou izolaci, psychický tlak z odloučení od rodiny a domova a nutnost žít v uzavřeném prostředí s omezeným prostorem a stálými pravidly. Aktuálně se vesmírné společnosti snaží testovat tuto izolaci na různých misích, jako je například projekt Mars Desert Research Station ve Spojených státech nebo evropský projekt Concordia v Antarktidě. Avšak všichni vědí, že jsou stále na Zemi, takže se vlastně nikomu nemůže nic stát. Při životě na Marsu by se musel každý vzdát hlavně pocitu bezpečí a jistoty. Každá chyba, ať už technická nebo lidská, by mohla mít fatální následky. Mnozí si také představují, že Mars je jako nepopsaná kniha, která čeká na své objevitele. Očekává se, že přinese jasné odpovědi na otázky, zda na Marsu někdy existoval život, jak vznikala naše sluneční soustava a zda by mohl být Mars v budoucnu druhým domovem lidstva. Vize zahrnují robotické průzkumníky, kteří připraví půdu pro lidské mise a následně vědce, kteří budou zkoumat půdu, ledy a atmosféru Marsu přímo na místě. Přestože jsou technologie pro robotický průzkum, jako je rover Perseverance nebo dřívější mise Curiosity, lidské průzkumy budou mnohem složitější. Hlavním problémem je doprava. Vyslat na Mars a zpět posádku se vším potřebným vybavením vyžaduje gigantické náklady na pohonné látky, ochranu proti radiaci a technologie pro přistání. Další komplikací je nutnost zajištění soběstačnosti, protože posádka by nemohla být závislá na dodávkách ze Země. První pokusy o lidské přistání na Marsu se očekávají kolem roku 2040, pokud technologický vývoj a politická vůle budou pokračovat v současném tempu. Vědecké objevy z těchto misí by mohly připravit cestu pro budoucí trvalé osídlení a odhalit, zda Mars může být klíčem k expanzi lidstva do hlubokého vesmíru. Život na Marsu by vyžadoval od lidí mnoho obětí a zásadních změn ve způsobu života. Předně by se museli vzdát volného pohybu venku. Na povrchu Marsu by mohly existovat pouze ve speciálních skafandrech chránících před radiací, nízkým tlakem a nedostatkem kyslíku. Nenávratně pryč by byla příroda s modrou oblohou, zelenými lesy nebo řekami a jezery. Místo toho by byl život s rudou nehostinnou krajinou s předem naplánovaným dnem, s každodenním plněním technických úkolů a udržování základních životních funkcí.
Soukromí by bylo minimální, protože by lidé žili v malých stísněných modulech, kde by každý metr čtvereční byl využit pro funkční účely. Strava by byla omezená na hydroponicky pěstované plodiny a potraviny s dlouhou trvanlivostí, což znamená žádné čerstvé ovoce, maso nebo jiné delikatesy, na které jsme na Zemi zvyklí. Také by se museli vzdát pohodlí moderního života, jako jsou okamžitý přístup k internetu, široké možnosti zábavy a dokonce i jednoduché věci, jako je teplá sprcha, která by byla na Marsu energeticky náročná. Vzdát by se museli i bezprostředního kontaktu s blízkými lidmi na Zemi. Veškerá komunikace by byla omezena na zprávy s několika minutovým zpožděním a možnost vrátit se na Zemi by byla minimální. Na Zemi jsme zvyklí na mírné podnebí, kde se střídají roční období, prší, fouká vítr a slunce svítí v pravidelných cyklech. Mars je oproti tomu extrémně nehostinný. Průměrná teplota se pohybuje kolem -63 stupňů Celsia, ale v noci může klesnout až pod -100 stupňů. To je teplota, při které zamrzne i oxid uhličitý ve vzduchu. Atmosféra je navíc velmi řídká, jen 1% hustoty té pozemské. Nedokáže tak udržet teplo, takže jakmile slunce zapadne, teplota prudce klesá. Na Marsu by člověk musel zapomenout na déšť, řeky a oceány. Voda se tam nachází pouze v podobě ledu nebo ve velmi řídkých stopách ve vzduchu. Vzhledem k nízkému tlaku by ani běžné počasí, jak ho známe, neexistovalo. Už žádné příjemné letní večery, svěží jarní vánky nebo podzimní mlhy. Místo toho by lidé čelili častým prachovým bouřím, které mohou zakrýt slunce na týdny a pokrýt vše jemným marťanským prachem, který je navíc potenciálně toxický. Krom toho procházka v příjemném letním dešti by nebyla možná, protože bys celou dobu byl v těžkém skafandru. Představa otevřeného prostoru s modrou oblohou by se stala minulostí. Na Marsu by venkovní pohled vždy zahrnoval jen rudou pustou krajinu pod oranžovým nebem. Budeš si muset taky zvyknout na jiné zvuky, než si zvyklý. Už nikdy neuslyšíš tohle. Za to s největší pravděpodobností budeš slyšet pouze tohle. Calling all units at 211 at 675 Main. 175 Second Avenue 10-4. That's 56 Gate. Affirmative, 56 at this time. 9 Henry Gate. 9 Henry, we're 98 from Bellevue. What do you got? Henry. Jedna z nejvíc vnímaných věcí by byla gravitace. Vlastně už od prvního kroku na nové planetě. Gravitace hraje klíčovou roli v našich životech. Je ve všem, co děláme a bereme ji jako samozřejmost. Od chůze a běhu, podržení předmětů, nebo jen u obyčejného sezení. Kam jakékoliv předměty položíme, tam je také najdeme. Jezdíme autem, metrem, voda je na svém místě v řekách. Na Marsu je gravitace pouze 38% té pozemské, což znamená, že všechno by bylo téměř třikrát lehčí. To může znít jako výhoda, protože zvedání těžkých břemen by bylo snazší, ale ve skutečnosti by to zásadně změnilo způsob, jakým se pohybujeme. Například chůze. Naše svaly a reflexy jsou přizpůsobeny zemské gravitaci, takže by trvalo dlouho, než bychom si zvykli na nový způsob pohybu. Ten by byl podivně nekoordinovaný. Skoky by byly vyšší a delší, což by sice znělo zábavně, ale mohlo by to vést k neočekávaným pádům a nehodám. Jednoduše by nám chyběla přesná kontrola nad přistáním. Další obrovský problém by byl svalový a kostní úbytek. Bez dostatečné gravitace lidské tělo začne rychle ztrácet svalovou hmotu a kosti slábnou. Podobně jako u astronautů na Mezinárodní vesmírné stanici, kteří musí denně cvičit, aby se nevrátili na Zemi fyzicky zdevastovaní. I běžné činnosti jako nalévání vody do sklenice nebo jídlo by se chovaly jinak. Kapaliny by se pohybovaly nepředvídatelně a každé sousto jídla by bylo třeba jistit, aby neodplachtilo pryč. Dokonce i spánek by byl zvláštní, protože pocit tíhy, který nás na Zemi přirozeně drží na posteli, by byl mnohem slabší. To by mohlo vést k pocitu plavání ve vlastní posteli. Život na Marsu tak není jen o představě, co tam vlastně budeme dělat, co tam budeme jíst a kdy se tam vydáme, ale vyžaduje podstatnou fyzickou adaptaci a jiné činnosti, které dnes děláme automaticky. Tady máš ještě tabulku, jak to vypadá i na ostatních planetách sluneční soustavy. Pro představu na Marsu nebo Merkuru by ti 10 kg připadalo jako necelá 4 kg. Na Jupiteru by zvážil víc jak dvakrát tolik a na Plutu je skoro minimální gravitace. Někoho by tak mohlo napadnout, že na Plutu by stačilo vyskočit a dostal by ses do vesmíru. Ale není to tak jednoduché. Každá planeta nebo měsíc má takzvanou únikovou rychlost, což je minimální rychlost, jakou musí objekt dosáhnout, aby překonal gravitaci a už se nikdy nevrátil. Při běžném výskoku dokáže člověk na Zemi dosáhnout rychlosti asi 2 až 3 metry za sekundu. To znamená, že i na Plutu bys byl od únikové rychlosti pořád o hodně pomalejší. Za to bys vyskočil asi nejvýš v porovnání s ostatními planetami sluneční soustavy.
Dopad by byl navíc velmi jemný, skoro jako ve zpomaleném filmu. Na Saturnovém měsíci Titanu je gravitace ještě slabší, ale atmosféra celkem hustá. Teoreticky by ses mohl vznést do vzduchu jen mávnutím rukou. A na Slunci bys byl doslova rozdrcen gravitací. Tedy jen teoreticky, protože cokoliv, co se dostane pod hranici 1 000 000 km, se okamžitě vypaří. Co si myslíš, bude někdy reálný život na Marsu? A chtěl bys se tam někdy podívat? Co případně bys obětoval ty, kdybys tam žil? Napiš mi to do komentáře. A pokud se ti tohle video líbilo, pomoz mi s růstem tohoto kanálu. Dej prosím like, sdílej dál a začni mě sledovat pro další obsah. Fakta dávám každý týden. Najdeš je v tomto playlistu. A jednou za měsíc vydávám videa, která jsou víc do hloubky.